V druhém díle podcastu Wheel of Cycling CZ se budeme věnovat právě probíhající Tour de France a vybrali jsme si pro vás tři závodníky, kteří by nás měli bavit během dalších třech týdnů. Bude to nejprve tady Pogačar, který bude útočit na obébu titulu, Marka Cavendish, překvapivá nominace týmu de Kank, Quickstep a pak asi nejzábavnější cyklista současnosti Matěj Van der Naším hostem dneska je František Raboň, bývalý profesionál, stáje T-Mobile, HTC a nebo právě Quickstepu. Ahoj, Franto. Ahoj. Takže jak ty se těšíš na Tour de France, je to pro tebe i trošku pracovní příležitost, takže um, odstartovalo se a jak to prožíváš? No, prožívám to hodně, musím říct, že uh, když se trošku ohlednu do minulosti, tak, uh, nebo do minulosti, ono to zase není tak uh, dávno, že ta Tour de France loni vlastně probíhala na podzim místo léta, uh, tak ten ročník mě tolik natchnul díky tím uh, novým příběhům tady Pogačár, Uh, tým Jumbovisma uh, bylo dominantnější než tým Ineos Grenadiers. Uh, samozřejmě Vaut Fanart a, a všech těch příběhů tam bylo strašně moc a ty moje očekávání, teď se bavím teda jako fanoušek, uh, tak jsou obrovské, protože ty, ty jména, které si zmínil, tak uh, minimálně ke dvou, já mám nějakou osobní vazbu a to je Mark Cavendish a Matthew van der Poel, takže tam já mám dvě takové želízka v ohni, takže se na to strašně moc těším, no a samozřejmě s Tadem Pogačerem tam už stárnu, takže s tím už jsem nezáhodil, ale to samozřejmě to, jak on se vyrovnává s tím tlakem, s tím, jak naskočil do toho profesionálního peletonu, s tím, jak závodí, no tak samozřejmě na to se myslím musí těšit každý cyklistický fanoušek, takže stejně tak se těším i já na tu jeho potenciální obhajobu, nebo jak vlastně bude vypadat ta jeho cesta. Pojďme tedy začít právě tady s Pogačerem. mu 22 let, v loni vyhrál poprvé a ta stará sportovní pravda vlastně mluví o tom, že obhaj titul je vždycky mnohem těžší, než vyhrát na poprvé. Takže co čeká tady Pogačera? Čemu se bude muset v tuhle chvíli, s tím se musí porvat? No, s čím se musí porvat? Samozřejmě, to by asi řekl nejlépe on sám, co vlastně prožíval od toho titulu. Vlastně v loňském roce, já si myslím, nebo dovolím si tvrdit, že velká překážka při té obhajobě titulu, jako je Tour de France, tak je v tom neskutečném mediálním zájmu o tu danou osobu, notabene, když se jedná o 22-letého kluka. Um, ale ono to vypadá, že on se s tím vyrovnává super, já si myslím, že v minulosti vlastně na to ty závodníci paradoxy měli víc času, protože nebyla vlastně covidová pandemie, tím pádem ten závodník od konce Tour de France do dalšího ročníku měli 11 měsíců vlastně si splnit ty takové ty marketingové povinnosti sponzorské a pak se zase začít připravovat a spousta z nich vlastně to nedokázali, že, že se nedokázali vyrovnat s tím mediálním tlakem spousty akcí Tady je Pogačara je všechno jinak a ty pravidla prostě najednou takové ty nepsané ne, neplatí. Tady Pogačar si myslím, že tu slávu a všechno zvládá velmi dobře, na mě pořád působí, že prostě hlavně si chce užívat toho kola. Závody, které jsem ho opravdu sledoval v televizi na vlastní oči, jako je Tyrena Adriatikova nebo Okolo Slovenska, tak, tak to vypadá, že ta forma je tam jako hrom. Uh, jeho tým neskutečně posílil. Já jsem vlastně loni před Vánoci mluvil s Alanem Piperem, což byl můj sportovní ředitel v HTC a, a teď je sportovním ředitelem vlastně v Arabských Emirátech <kým> a Uh, oni vlastně ten podzim a zimu věnovali tomu, aby tady Pogačarovi přinesli trošku uh, ten tým a tu palebnou pozici v kopcích, na rovinách, v Terezínech, protože si myslím, že na Bretani nebo v Bretani uh, teď ty první etapy budou hodně důležité z toho pohledu, aby aby nestratil. A když se podíváme na tu soupisku týmu UAI, tak je velmi silná, si myslím oproti třeba tím minulým letům. Takže, takže já si myslím, že on má nakročeno ke všemu, jako k té obhajobě a jak říkám, nějaké výkyvy zdravotní nebo mediální, nebo že by se potýkal s neformou, abych to tak řekl, tak, tak, tam já tam vůbec nic takového nepozoruju. Takže si myslím, že pro mě aspoň horkým kandidátem na to zopakovat to vítězství na Tour de France. Bereš to tak, nebo ten cyklistický svět, že vlastně v loni ta sezóna postižená prostě pandemí covidu byla mnoha ohledech zvláštní a že to jeho vítězství byla do jisté míry třeba náhoda? Já si to nemyslím, protože tady Pogačar přes tu svoji kratičkou kariéru tak prokazuje to, že jestli se nepletu, tak on přijel na svoji první vůltu. Vyhrál tam tři etapy, skončil na pódiu, přijel na svůj první Tour de France. A co mě nejvíc zaráželo na jeho vystupování, a teď to myslím jakoby v superlativech, Uh, protože já tam například pozoruju mezi jím a Remco Evenpoolem pro mě Remco Evenpool uh, je daleko víc uh jak bych to řekl, v těch mediálních prohlášeních víc, spousta lidí by možná řeklo až arrogantních, ale on samozřejmě to, ty výsledky jsou tam jasný, když to tady Pogačar, pro mě je to takový přirozený vyjadřování, jestli jistý svojí výkonností, ale nezní to vůbec arrogantně, když loni před poslední časovkou nebo v těch horách prostě říkal, ne, já nechci skončit jenom na pódiu, já prostě mám tu šanci vyhrát a já ji chci vyhrát, takže vypadá to, že i v hlavě to má neskutečně dobře srovnaný a nenechá se ničím rozházet. Takže to, to si myslím, že v takhle mladém věku může být obrovská výhoda pro toho závodníka mít takhle nastavenou hlavu. Jak to, že loni tady Pogačar v podstatě vyhrál bez týmu, protože v těch kopcích byl v podstatě sám. Nikdo z týmu UAE tam nebyl občas Davide Formolo, ale oproti Ineosu nebo má tam byl sám. No, tohle by asi bylo na, na dlouhou debatu, protože samozřejmě i ty dobře ví, že, že tam se rozjelo spousta spekulací nebo názorů, a samozřejmě po bitvě je každý generál, takže uh, tam byly názory, že tým, tým Jumbo Visma, který byl extrémně silný, že měl možná útočit o uh, trošičku víc. Na druhou stranu si myslím, že ta historie mluví jasně jako pokavať uh, Primoš Roglič, takovýhle časovkář. Ale myslím tím časovkář, ale i vrchář, a ta poslední časovka, jaká byla. A prostě, už se teď nepamatuju přesně ten rozestup, ale myslím si, že to byla minuta a půl nebo něco, ně, něco takového. Uh, tak prostě, to ať se na mě nikdo nezlobí, ale já, kdybych byl sportovním ředitelem, tak si myslím, že to je rozehraný úplně hmm. prostě ideálně. A jestliže ty závodníci si vlastně v těch horách, uh, dá se říct, na sebe útočili, ale nebyli si schopni odjet na víc než 20 vteřin. Uh, teď se bavím o té top trojce, top čtyřce. No, tak pak ne jako najednou, aby, aby samozřejmě uh, v kilometrovém kopci, protože tam se rozhodovalo, myslím si, že ta, ta úvodní část té časovky loni, ta rovina tější, tam samozřejmě toliko nestratila, ale pak najednou v kopci jako ztratit minutu, minutu a půl, to asi nemohl nikdo předpokládat. Takže jako co udělali ostatní špatně, nebo co on udělal dobře? Já si myslím, že on prostě se nenechal moc rozhodit, šel si za tím svým cílem, nestrácel zbytečně. Máš pravdu možná v jedné, v jedné věci, kde teprve uvidíme, s čím se bude muset vyrovnat, a to je to očekávání, protože loni samozřejmě, kdyby skončil na pódium, byl to obrovský úspěch, kdyby v poslední časovce vybouchl, jako, jestli se nepletu, Lopez vybouchl. Tak a skončil by šestej, no tak samozřejmě by mu nikdo hlavu neutrhnul, kdežto to, co se potom strhlo ohledně týmu Jumbo-Visma, každý byl chytrý, co měli udělat líp hmm. a kdy v jaké etapě měli víc Pogačarově oděc, to jak říkám, to už po bitvě je každý generál, ale takže na tohle jsem asi zvědavý, jak, jak hmm. on se s tím vyrovná, s tím tlakem, jestli nestratí nikde na rovinách, protože letos už samozřejmě na něj budou zase ještě víc připravený a myslím si, že on musí být největším kandidátem na to vítězství letos. Mm, – Už jsme to trošku nakousli, to posilování týmu UAE, přichází uh, Rafael Majka, výborný vrchář, který by mu měl pomáhat v kopcích, Mark Hirschi, obrovský talent v současnosti do té sestavy, vstupuje také Brandon McNulty, velký talent ze Spojených států, Uh, bude tady Pogacar čelit vlastně většímu tlaku zevní z toho týmu, protože očekávání jsou větší a třeba UAE doma nechává Kristofa, který v loni vyhrál úvodní etapu, oblekl se do žlutého, je to ikona toho týmu, získal tam spoustu vítězství a teď najednou je to čistě na celkové pořadí. No, těžká, zajímavá otázka. Jako tým UAE se asi netají tím, že, že ty ambice, když stavěli ten tým, takže byly velké. Myslím si, že pár let se trošku hledali, kde vlastně v jednu chvíli to vypadalo hodně, že budou klasikáři, pak samozřejmě nebo potom ve stejnou dobu vlastně Gavíry a Sprinty a teď si samozřejmě myslím, že to vykrystalizovalo tady Pogačar, pokovať máte takovýhle diamant a, a v podstatě jestli se nepletu, jak ho podepsali na pět let a, a podepisovali ho v 21 letech, takže tam ta budoucnost si myslím, že je úplně jasně daná, takže tam si nedovedu představit, že by někdo hmm. z těch závodníků jeho týmových kolegů, uh, jakoby jako by kdokoliv cokoliv řekl, protože pokud prostě v 21 letech vyhráte Tour de France, tak uh, asi v té nominaci prostě víte, jaká bude vaše pozice. Teď se bavím o Kristofovi nebo o Gavíriovi, že prostě tam uh, to musí být postaveno všechno na TD Pogačara. Ten tým si myslím, jak už jsem zmiňoval, skrz Alana Pipera se k tomu postavil zodpovědně, ty jména, které ty si vyjmenoval, tak si myslím, že prostě Mark Hirsch zrovna na ty bretaňské etapy bude obrovskou pomocí pro něj na Terezínech. I přesto, že je velmi mladý, tak si myslím, že už prokázal, že ty klasiky, ty klasikářské typy závodu mu jdou, což na té Bretani si myslím, že to bude hodně, hodně klasický styl závodění. Uh, Rafael Majka, Brandon McNaughty, ještě bych možná tam doplnil Davide Formolo, který je taky velmi silný, takže uh, já si myslím, že oni se nemají čeho bát. Samozřejmě, jestli to nedopadne, to je asi jako cyklistika, to je sport, může se stát, uh, jako se to stalo Gerentu Tomasovi na Giro d'Italia vlastně, uh, kdy snad, jestli se nepletu, tak v druhé etapě na NL na bidon, uh, zlomenina ale... a okamžitě pryč a pak samozřejmě byla otázka, co by UAI dělalo, ale Uh, jak říkám, znova zopaku, pokud máte loňského vítěze Tour de France a jakým stylem to vyhrál a v jakém věku, tak prostě to všechno musíte uh, dát na, na, tu jednu kartu a v podstatě i jemu psychicky ukázat, že, že na něm to opravdu stojí, aby byl, aby byl v klidu, než například v minulosti samozřejmě týmy Movistaru nebo Astany uh, s třema lídrama, tak si jeďte a pak najednou to, to nikdy nedopadlo úplně moc dobře. No. A na druhou stranu tým UAE Emirates je celkem známý tím, že úplně neomezuje ty osobní ambice jednotlivých závodníků. Je to tým, kterým dává poměrně volnosti. Vidíš v tom i tu vlastně unikátní kvalitu tady Pogačara, že on si těm klukům ostatním řekne, hele, já jsem v pohodě, jeď si pro etapu, protože třeba pár hirší může se obletit do žlutého v úvodní etapě. Je tady Košta, velká postava týmu, také si může vybrat nějakou etapu v úniku. Davide Formolo, to samé. No, uh, já vlastně úplně nikoho z těch závodníků, které jsme vyjmenovali, neznám osobně úplně. Jediný vlastně věkově, který je mi blízko, tak je Rafael Majka, takže tam hrozně uh, záleží na té chemii v tom týmu. Ale zrovna třeba Rafael Majka je poměrně individualista, ja, známe to, to, ho. Přesně tak, přesně tak, proto, proto, jsem to chtěl říct. Já netuším, jaká je chemie v tom hmm. týmu. Samozřejmě myslím si, že i ty sportovní ředitele vybírali tu soupisku tak, aby tam úplně nikdo jako nebláznil a najednou jako Majka přesně se nerozhodl, že, že chce puntíkovaný dres a v podstatě se tam jezdil sám na sebe. Takže myslím si, že tam určitě musela proběhnout nějaká komunikace, myslím si, že ty sportovní ředitelé uh, to budou držet na úzdě. Na druhou stranu, uh, ty, ty jsi to zmínil, ten, ten tým, pokud tu volnost má, já bych to trošku přirovnal i tak, jak já jsem se třeba cítil v týmu HTC, tam úplně každý věděl uh, v těch daných typech závodů, uh, dám příklad, když budu mluvit trošku o sobě, Františku, na začátku roku prostě tam máš nějaké přípravné etapáky, nikdo tam ještě dejne na celkové, jestli se na to chceš vyzkoušet jako jest celkově jsou tam časovky, tak si jeď. A například ty Michael Rogers a ostatní kluci mi prostě pomáhali a, a vlastně mi oplatili trošku tu pomoc, kterou já jsem jim pak dopřával, že jsem věděl, že kdy, jestliže pojedu na Giro, na tour nebo na Vueltu tak samozřejmě to moje ego nebudu dělat hlouposti a samozřejmě s Markem Cavendishem nebo s Andrej Grajplem nebo s dalšími. Uh, tak tam byla taková ta jakoby chemie a ta, ta závodní inteligence v tom, že prostě si myslím, že ty kluci to musí mít nastavené. Samozřejmě, jak říkám, ne, neznám například Brenda McNultyho, uh, aby se najednou jako v půlce tur nerozil tak a já si tady pojedu na sebe a začal tam odjíždět, ale uh, to už prostě musí ukočirovat ten tým a, a, ty sportovní ředitele. A ty to velmi dobře znáš, vlastně si většinou pracoval pro své lídry, takže oni i ty kluci prostě vidí, že můžou vyhrát tu de France, je to pro ně vlastně cenější než ten osobní úspěch. Je to tak. A ještě bych se vrátil k té tvé otázce. Ta postava tady je Pogačara. Já si myslím, že tak, jak on na mě působí, aniž bych ho znal, hrozně fine kluk. A, a přesně ve chvíli, kdy on na něm mrkne a řekne: Hele, nevím, samozřejmě, že když by vypadl z celkového pořadí, tak podle mě logicky všichni ostatní dostanou volnou ruku, ale ale on na mě působí tak jako kamarádským a přátelským dojmem, že přesně to, co jsi si řekl, myslím si, že i on vlastně pomáhá té náladě v tom týmu, aby vlastně byla pohodová. Hmm. V letošní sezóně vyhrál tři velké etapáky, na Adriatico, okolo Emirátu, okolo Slovenska a k tomu ještě Monument Lutych, Baston Lutych, má vlastně tady Pogačar 22, komu co dokazovat. No, vypadá to, že úplně ne. No, <laughs> a, máš pravdu v tom, že, a, že jestli takhle ještě bude chvíli pokračovat, jestli letos zopakuje, teď trošku teda a, s ním, ale pokavať zopakuje vítězství na Tour de France. Pokavať například přijede nevím vlastně ani, jestli je nominovaný na olympiádu. Pokud by vyhrál silniční závod na olympiádě, pokud pojede na vůltu, vyhraje to, no tak pomalu asi hmm. ve 22 se s tím sportem může rozloučit a zkusit třeba kuželky. Ale ne, to je samozřejmě v NACAC, Tak ale... podepsal to na pět let ještě. Ne, je to obrovský talent a, ty, ty závody, které ty si řekl, tak samozřejmě 99% závodníků, hmm. kdyby vyhrálo jeden z těch závodů, který ty si zmínil, tak by to byl pravděpodobně jejich jako vrchol hmm. té kariéry a on to všechno zvládne v jednom roce ve 22 a jede jako největší hvězda vlastně, nebo hvězda, největší adept na vítězství na Tour de France ve 22 letech, takže obrovský fenomén. Uh, samozřejmě to by asi bylo na jiný podcast ale mě ta aktuální cyklistika neskutečně baví protože do tohohle mixu uh, s Pogačarem, uh, když ještě hodíme Evene Pula a Egona Bernala a další uh, tím jak se závodí myslím, Žilin uh, Ala Filip, Matthew Van Der Poel, Wout van Aar, tak mě to strašně baví a, a a, a prostě tahle ta ta nová generace těch závodníků, která přišla, nebudu teda úplně střílet do vlastních řad, mm. že, bych, že bych říkal, že my jsme byli nějaký uh, dřeváci, protože samozřejmě taky ta moje generace Tom Bonnen, uh, Fabian Kančelára, taky si myslím, že těch zážitků máme uh, strašně moc, jak se závodilo, ale musím říct, že teda tady ta mm. mladá generace, to je uh, to, je, to je jako to je něco, no. Jsi mi trošku nahrál. V čem to vidíš ten zestup takhle mladých závodníků? Egan Bernal vyhrál tu de France v 21, tady je Pogacar v 21, tu Remco Evenpool, který po vlastně juniorských titulech hned vyhrával už velký závody v quickstepu. Asi bychom mohli jmenovat Toma Pitkoka, David Gordy, další prostě do 25 let a ti kluci jsou schopni vyhrát tří týdenní závod. Kdyby to byl sprinter, tak to asi pochopíme, prostě ta dynamika, ta síla je tam v tom nižším věku, prostě vyšší, pak to jde o trošku k té zkušenosti, ale tří závod? Uh, nevím. Opravdu <laughs> řeknu upřímně, že nevím. Uh, začnu tu moji odpověď uh, takovým vtipem, že když jsem loni dělal rozhovor po Tour de France, uh, tak jsem si začal dělat srandu z toho, že ten uh, bílý dres vedoucího závodníka do 25 let. Uh, jestli to takhle bude pokračovat dál, tak si myslím, že bude cyklistická uh, asociace <laughs> ASO ho může, ho může úplně vyřadit, protože ho vlastně do cíle nikdy nedoveze ten závodník, protože ten už pár let po sobě, ty jsi zmínil, Egon Bernal, Remco Evenpool si myslím, že bude taky žhavým adeptem v těch následujících letech ho vozit, ale vlastně oni spíš vozí ten žlutý. Takže to opravdu je neskutečné. A abych ale se vrátil k té tvé otázce. Já opravdu nevím, protože já vlastně ta moje generace, nebo tak, jak já jsem zažil cyklistiku, taky v tom mladším věku a potom, když jsem se dostal k profikům, tak vlastně, jak bych řekl, ten, ten přístup k těm závodníkům byl takový, když jsem vlastně začínal v T-Mobile s Janem Ulrichem, Andreas Kleden, tak to byly obrovské hvězdy a, a vlastně mě bylo řečeno, v klidu, tobě je 1.22. Ty máš prostě čas, tady se rozkoukáš a dejme tomu, ty nejlepší léta tě čekají od 26 do 32 do let, takže ty si vyzkoušíš ty dlouhé jednorázovky, 260, 270 km, Liež Bastoň, Liež a, a další. Určitě bychom tě chtěli poslat na nějakou grantur a uvidíme, prostě kam se to vykrystalizuje. Takže takhle vlastně ta nějaká moje generace, i když tam samozřejmě byly výjimky, tak takhle to bylo braný, co aspoň já vím, tak vlastně ve všech týmech a všichni ty sportovní ředitele. A najednou je to úplně obrácený na hlavu, řekl bych, tady Pogačar, ale i hlavně Remko Evenpool, který vlastně úplně přeskočil tu kategorii do 23 let a v podstatě ve své první sezóně u profíků tak například vyhrál klasiku San Sebastian, což prostě nevím, jestli mu bylo 19 let, tak prostě vyhrát závod, který je 260 km nevím, jestli vlastně předtím nikdy absolvoval ani takhle dlouhý trénink, pravděpodobně ne. A, a v podstatě, jak bych to řekl tak slengově, a, tak tam všechny vymlaskne a, a vlastně nic moc se neděje. to tam samozřejmě jezdí takový mohikáni jako Alejandro Valverde a teď takový ty prognózy před tím startem. Uh, jasně, ta starší generace. Oni to uhrajou na to, že jsou zkušenější a že na tom 250. přesně víc co mají dělat a kdy se mají najíst a kdy ten kopec začíná. Najednou tam přijdou kluci, který v životě ty Galibieri a Turmalety a Monventu prostě nejezdili. Uh, možná při tréninku tam jeli, ale myslím si, že ani tady Pogačar jako moc krát, že byl Monventu nebo tyhle ty mýtické kopce, logicky nejel oproti například Valverdemu a, a všem tady tím ostatním. Uh, takže upřímně říkám, že. Já třeba loni, neže bych mu to přál, ale tak jsem si říkal, tady Pogačar to prostě v tom třetím týdnu s tím, jak on závodí, prostě nebojí se, nastupuje. Asi bych si měl typnout, nebo typnul bych si, že ho to doběhne. A prostě on v časovce předvede to, co předvede a daleko zkušenější závodníci v té časovce vybouchli. Takže je to zajímavé. Nevím, čím to je. Nevím, čím to je. Samozřejmě, že diskutuju vlastně například Valerio Piva, Brian Holm, Alan Piper, všichni tyhle ty sportovní ředitele, s kterými jsem já vlastně pořád ve styku, tak se na tím taky podívují. Tvrdí mi teda, že ta mladší generace je to všechno daleko urychlenější, že samozřejmě mm. už v těch kategoriích kadetů a juniorů na ty závodníky jsou daleko větší jako požadavky, oni už daleko dřív Řeší například vysokorský soustředění a materiální podporu a všechno to testování těch závodníků vlastně ty, ty zátěžové testy, že už jsou schopné ty, ty týmy vypozorovat ty talenty a pak už si je vlastně, trošku bych to přirovnal k fotbalu, kde v cyklistice úplně nebylo běžný, že už by si tým vyhlédl nějakého 14, 15, 16 letého talenta a vlastně už pomaličku ho třeba pozval na, na, týmové soustředění a tohle, to jsme spíš stýchali u fotbalistů, že Barcelona si pozvala 12 letého kluka, pomalu mu dala 10 smlouvu, to v cyklistice nikdy nebylo a teď, teď pomaličku si myslím, že to tím směrem jde, jde taky. No, že už ty týmy prostě se snaží někde v Kolumbii nebo prostě kdekoliv v posvětě hledat ty talenty a dělat jim zátěžové testy a zjišťovat co a jak. No. Tak to, ale stejně, stejně Štěpáne ti řeknu, že ta zkušenost, nerozumím tomu, jak prostě, jestli to je nějaká nebojácnost v tom, že prostě tam mladší generace jsou prostě možná jak bych to řekl, nedočený tím, že prostě by něco mělo jít podle nějakých pravidel a prostě ne, já tak já zaútočím 60, 70 od cíle a uvidím, co se stane. A ono jim to prostě vyjde a v té hlavě jsou nastavený možná trošku jinak, než, než, jsem třeba byl nastavený já, kdy jsem možná měl až přehnaný respekt z toho Ulricha, protože jsem v něm byl v týmu a tohle. Dneska ti 20 letý kluk přijde a, a hned tě začne tykat v tom týmu a jak kdyby se nechumelilo a, a, a myslím si, že asi pro ně je to dobře, no. Ještě poslední otázka k tomuhle tématu. Tady je Bogačar působí strašně bezstarostně v těch záhory, protože ho to baví prostě, dojede si pro horskou prémii, všichni ostatní jsou trošku defenzivnější, bojí se vysprintovat. A není pak nástup téhleté mladší generace trošku třeba demotivující pro ty mladší kluky, kteří si řeknou, no tak když já se neprosadím do 20, tak prostě asi spíš skončím? No jako je to tak, je to tak, máš pravdu v tom, že já zaznamenávám například tady u českých kluků, kteří jsou, opravdu si myslím, že ten potenciál třeba v protudu mají uh, tam jezdit a je jim 23, 24, 25, hmm. což, jak, jak už jsem tady před chviličkou zmínil, uh, ještě podle mě před 20 lety by nebyl prostě žádný problém a v dnešní době si myslím, že právě tou optikou tady těch mladých uh, už i ty sportovní ředitele, tak si jako říkají ty brděno, v 25, tak uh, to už pomalu... Hmm. Si já, já si to nemyslím. Prostě každý ten vývoj toho těla má trošičku jiný. Uh, myslím si, že krásně to třeba zase deklaruje a trošku jim tak, a uh, uh, jak bych to řekl, uh, oponuje vlastně Primo Šaroglič, který přišel z úplně jiného sportu a myslím si, že, že, on nepřišel, Jestli se nepletu, tak do cyklistiky úplně nepřišel v 19. Myslím si, že to bylo až jako později. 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 A, a vlastně je tam s nima schopný taky jezdit. Uh, nebo taky jezdit, to jsem řekl hodně, hodně špatně, <laughs> taky jezdit uh, vítěz Vuelty, uh, druhý na Tour de France, takže je samozřejmě tam, uh, tam v tom mixu těch nejlepších na světě. Uh, samozřejmě Alejandro Valverde si myslím, teď mě když tak oprav, ale 6, 7, 30 let. Nebo už... je, je, Maria, to, to, je, mě vlastně, ježiš, 1, 40, ano, máš pravdu, to, to mi hodně ulítlo. Uh, a na Liješ Bastoni je tam tady v tom mixu. Já když jsem Štěpáne koukal na letošní stráde Bianky, tak to jako pro mě bylo mm. něco, protože ten mix jako klasikáři, vrchaři teď na sebe útočili. Já jsem tu televizi zapnul 70 km před cílem, což ještě normálně si myslím, že by tam byla velká skupina 50 závodníků, najednou tam bylo selekce, prostě už to nepomotu 6-7 závodníků, ale těch nejlepších na světě. Um, takže je to zajímavý mix. Určitě si myslím, že že těm mladým relativně, abych tak řekl, 23, 24, 25, prostě nic neházet, hmm. žádnou flintu dožita, protože to, že prostě rostou takový talenti, to je fajn, ale, ale prostě zbytečně se tím jako stresovat, to si myslím, že taky není dobře. Hmm. Pojďme dál. Zmiňovali jsme tři závodníky, tím druhým bude tady Matěj Vanderpool. Já jsem říkal, že to je možná nejzábavnější cyklista v současnosti. Je to tak? Pro mě určitě, ale já musím říct, že já tam mám takový já trošičku podtext, samozřejmě, protože k němu mám speciální vztah. Uh, respektive on má taky speciální vztah vlastně k Česku respektive k jedné české firmě um, pro kterou vlastně s kterou já spolupracuju takže tam uh, já samozřejmě ho znám osobně, Vídáme se například jsem ho byl pozdravit v Novém městě na Moravě na světovém poháru Horských kol který tady proběhl asi před měsícem a to když vlastně zmiňuju, tak to je to, co mě na něm jako neskutečně baví a myslím si, že i ostatní fanoušky, že určitě nejsem sám Uh, on vyhraje na konci ledna, jestli se nepletu, nebo na začátku února mistrovství světa v cyklokrosu jeho čtvrté, takže čternásobný mistr světa za měsíc uh, přijede na závody do Arabských Emirátů, kde na Terezínu je v první skupině a vlastně tam porazí sprintery uh, na všech klasikách to, co předvedl na stráde Bianky vlastně s Egonem Bernalem, s Julienem Ala Filipem, tak mu dal, tak jsem slyšel takový, to se mi hrozně líbilo tohle přirovnání, jak mu dal ochutnat trošku své vlastní medicíny, protože Julien Alafilip, <laughs> Filip, když se tady bavíme o tom útočném pojetí, tak to samozřejmě je ohňostroj vždycky nástupů a nebojácnosti v podání žilina Alafilipa A vlastně Matthew van der Poel to ukázal na stráde Bianky ještě jako o level výš a ukončil vlastně tu svoji jarní kampaň a za další měsíc vlastně vyhrál v Alpštatu uh, short track světového poháru a to samé se mu povedlo v Novém městě na Moravě, takže jako ve čtyřměsíčním oknu se stát mistrem světa v cyklokrosu uh, povyhrávat na Tyreno Adriatico, kde se mydlili s Žilinem a Filipem, povyhrávat já ani vlastně nevím kolik. Už myslím si, že už to asi ani nikdo nepočítá, kolik on těch závodů celkově za tu sezónu vyhraje. A vlastně přijet na bajkové závody zase, i když se bavíme dneska o silniční cyklistice, tak samozřejmě myslím si, že fanoušci cyklistiky jim budou známe jména jako Nino Schurter a Ondřej Cink a tohle. A tyhle ty specialisty, kteří se na to chystají, uh, tak tam v podstatě přijede a závodí tam s nima. Tam mu teda výborně sekundovali Tom Pitcock, takže uh, pro mě je to něco neskutečného a musím mě to strašně baví. Teď Tour de France, potom Olympiáda v Tokiu, prostě strašně mě baví tím pojetím. Myslím si, že když teda zůstaneme u té silniční cyklistiky, tak vlastně všechny ty závody, které on vyhrál, ale i které nevyhrál, tak to si myslím, že nás fanoušky asi baví. Já si myslím, že ten dojezd, když už jsme jako prvního zmínili tady Pogačara, nebo jsme se o něm bavili, tak ta etapa, kdy, kdy Matthew Van Der Poel na Tyrenu vlastně všem za to vzala, ujel 70 km před cílem, měl snad asi 4 minuty a za posledních 20 kilometrů tady Pogačar, to, co před vlastně dojel asi 7 vteřin za něm a Matthew Van Der Poel se tam složil. Myslím si, že pro normálního smrtelníka asi by to bylo hmm. rovnou, rovnou do nemocnice odvést, tak to prostě mě strašně baví. Hmm. Vedle toho ale, že Matthew Van Der Poel... Bude útočit na žlutý dres, ty první etapy si samozřejmě vyhlédl, jsou pro něj úplně ideální. On dokáže pracovat i pro tým. Oni tam mají dva skvělé sprintery, tím je Jasper Philipsa na tým Merlier. Je to i týmový hráč. Je to týmový hráč. Musím říct, že jak ho znám, jak jsem ho viděl na některých závodech, tak přesně ta konce nebojí pomáhat. Občas to teda ale dopadne tak, jak ty sám víš, že, že ta týmová taktika, že pojedou na týma Merlíra a najednou um, v cíli zvedá ruce Matthew Van Der Poel, protože prostě se tam nachomejtl nebo, nebo tam zůstal na Terezínu, ale jinak si myslím, že on je opravdu velký týmový hráč a uvidíme, jak se pro celý tým Alpecin Phoenix um, ta Tour de France vlastně vyvine. Logicky, pokud by Matthew Van Der Poel měl... Uh, žlutý dres po prvních dvou etapách, tak si myslím, že ten tým hodně bude samozřejmě pracovat pro něj. Pokavať by pokračoval nebo měl šanci na ten zelený dres, tak si myslím, že že taky hodně ten tým bude pracovat na něj. Takže tam já sám vlastně, i když tomu týmu mám hodně blízko, tak jsem sám zvědavý, jak to, jak to vlastně vyplyne. Protože um, taková ta situace, kdy například v boji o zelený trikot jste třeba druhý a, ztrácíte 15 bodů, ale je sprinterská etapa, na koho pojedete? Rozjede to ten tým na Matthew van der Poole, i když ví, že, uh, že, třeba dojede třetí, čtvrtý, že by ho nějaký ty rizí sporteři přešpurtovali, anebo to zkusí na týma Merlíra a vlastně Matthew van der Poole bude pracovat pro ten tým, to asi se musíme nechat překvapit, jak, jak to celé dopadne. Jak to dokáže pak zkombinovat Olympiádu, kde chce jet na bajku? Uh, asi to bude záležet na situaci, jestli bude vůbec Tour de France dokončovat. Je to tak, je to tak. Já si myslím, že uh, on v něm osobně se to taky strašně musí být, protože, ty uh, si tady řekl to slovo, vlastně vzdát nebo nedokončit Tour de France, a já si myslím, že pro každého cyklistu a to za to dám ruku do ohně, že prostě něco takového jako dobrovolně vlastně vzdávat Tour de France, že nes, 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 nesmí existovat, hmm. nechceš, prostě vůbec si to v žádném vesmíru nedovedu představit, že by, že by cíleně si řekl, že, že se na Tour jdeš připravovat na nějaký další vrchol, protože to prostě tak být nemůže, Tour de France je to největší. Ale samozřejmě ta, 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 ta pandemie covidu Matthew van der Poelovi ty, ty plány skřížela, protože on vlastně, kdyby šlo, šlo všechno tak, jak mělo, tak on si tu svoji vlastně výzvu v podobě olympijské medaile nebo olympijského zlata dokonce měl odbít vlastně loni a, a letos měl na Tour de France jetst vlastně na ty etapy, eventuálně na, na zelený trikot. A to trošku všechno vzalo za své, takže chápu, že on sám vnitřně s tím musí bojovat, ten tým se mu samozřejmě snaží výstříct logicky i sponzoři a všechny ty ostatní vlivy, protože si nedovedu představit Christofa Pridema, kdyby měli nějakou interní schůzku a Matthew van der mu tak řekl, tak já přejdu na 14 dní a pak zase daleko musím letět, uh, tak uh, bude to mít jako těžký. Dovedu si teda ale na druhou stranu představit, že jestli nebude blízko uh, tomu zelenému drezu, uh, bude mít například vyhranou etapu nebo cokoliv, tak uh, že tohle to asi bude na stole. Jakkoliv se mi to jako mě osobně třeba nelíbí, ale dokážu teda pochopit a myslím si, že i fanoušci uh, tím, že to deklaruje dlouho dopředu, tak asi u něj by jsme dokázali udělat výjimku, kdyby například tři, čtyři dny před koncem Tour de France jí vzdal hmm. kvůli tomu svému snu na, na tokijských um, hrách. Jedna drobná odbočka, bavili jsme se o tom vlastně před, před natáčením. Ty oblékáš Matěje Vanderpula, takže máte připravenou kompletní sadu? Máme připraveny všechny sady. Bílou, zelenou, puntíkatou, žlutou, rukavičky, ponožky, kraťasy, všechno musí být připravené. No, tohle je teda musím I puntíkovaný kraťasy máte? I puntíkovaný. Nejsou proto... černý? Uh, no, takhle. Oni, oni, jsou, všechny jsou černé, ale mají tam, mají tam ty detaily. Okay. Uh, a, to je teda taky samozřejmě, že s Matthew van der přichází tyhle ty, ale řekl bych příjemné starosti, že samozřejmě ten dodavatel, ať už je to call, helem nebo u nás oblečení, tak samozřejmě s ním musí být člověk připravený na úplně všechno. Například oblečení pro mistra světa, vlastně on má připravený skoro po každý, kamkoliv jede, což si myslím, že je teda obrovský unikát, že my už jsme vlastně pro něj měli, ty si určitě budeš pomotovat ten závod na mistrovství světa v Yorkshireu, Uh, jel samozřejmě mistrovství světa na horských kolech, takže na všechny tyhle ty závody on už má připravený v boxu vlastně oblečení mistra světa, protože většinou hned za další dva, tři dny závodí a samozřejmě to musí být připraveno. Což je teda, vždycky když se nad tím zamyslím, že pro závodníka na třech disciplínách uh, máme připravené oblečení mistra světa, všechny ty další drezy vedoucího závodníka světového poháru, tak je to jako... Tak je to jako šílený si vlastně představit mm. jak, jak on je dobrý. Něco speciální o formatě Wonderpule připravujete? Uh, nemyslím designové, ale jestli má nějaký nějaký uh, Uchylky uchylky nemá, musím ti musím ti ale říct, že páne, že uh, není to asi úplně pravidlo, ale musím ti říct, že uh, aspoň co jsem se setkal vlastně s těma největšíma hvězdama a ať už jako závodník. Nebo teď, jako by vlastně, jak bych to řekl, manažer, nebo nevím, jak si budu říkat, vlastně to vidím ten, ten svět vlastně cyklistický z biznisové stránky. Tak skoro ale to jako pravidlo je, že ty největší hvězdy, jsou úplně nejvíc v klidu a nic si nevymýšlí. A teď se možná dotknu některých závodníků, ale oni mě většina z nich to, tohle nikdy neuslyší, takže takže asi můžu. A pak takový ty kluci, který ví, že vlastně v tom týmu jsou tak trošku na hranu, víš to jako z toho, že sleduješ výsledky, víš to třeba od jejich i, i sportovních ředitelů. Tak ty si navymýšlej takových věcí, a tady bychom chtěli o centimetr prodloužit rukáv, na druhé ruce zase o centimetr zkrátit a tohle. A, a pak vlastně generální manažer týmu Alpecin Phoenix Filip Rodhoff, když to vlastně slyšel na jednom z těch našich mítingů, tak se jenom otočil na tyhle ty závodníky a řekl: Tak ani náhodou, kdybyste, kdybyste takové, takovéhle detaily řešili spíš u tréninku a u dalších hmm. věcí, tak by to možná bylo vhodnější než, než, u, oblečení. Ne, než u oblečení. Ale to jsou opravdu jako nesmysly, co si vymýšlí. A, a, pak je vlastně úsměvný, že kdyby, kdyby, za, za mnou přišel Matthew van der Poel, tak pravděpodobně bychom mu udělali první, poslední a co mu na očích vidíme a, a ten nikdy nepřijde. Ten v podstatě na veškerý mý dotazy jestli je všechno v pohodě, samozřejmě, že se s ním vyvíjí i oblečení, že, že spousta těch prototypových věcí on má jako jedny, jedny z prvních ale, ale vždycky to je prostě nějaký konstruktivní, nějaká zpětná vazba všechno a prostě hlavně si nevymýšlí žádný nesmysly. Takže a to já jsem zažil vlastně Toma Bonena a další a další a další a ty všichni byli tak v klidu a, a spíš tam byli jako jiný, jiný uh, problémový závodníci, který si navymýšleli od sedel přes omotávky a přes Uh, speciální nevím co a pak uh, a na bufetu chci podat hlavně tohle, hlavně tohle a, a on na ten bufet ani nedojel, protože zabalil <laughs> před ním, jo. Takže, takže občas úsměvné příhody, no. Uh, ještě k tomu týmu Alpecin Phoenix, je tam jediný český účastník, Petr Vakoč, co čekáme od Peti? Uh, já hodně čekám uh, hodně moc, hodně moc a protože uh, ten tým Alpecinu, díky vlastně tím pozvánkám na všechny ty Grand Tour, tak já si myslím, že ani Oni, ať si to nepřipouští, tak jsou pod obrovským stresem, protože samozřejmě ty závodníci nejsou zvyklí na ty, na ty Grand Tour. A my když se podíváme, uh, vlastně jaký, jaký tým jejich absolvoval ty jarní klasiky, Giro d'Italia, Tour de France a další část té sezony, uh, tak dost men se tam hodně opakuje. Hmm. A, a to je samozřejmě z důvodu toho, že, že ten tým roste hodně rychle uh, a... Uh, ty závodníci nejsou zkušený. Uh, vlastně s těma tři týdny etapákama vlastně na Giro d'Italia z osmičlenýho týmu jel akorát Luis Frfáke, který vlastně předtím nikdy jel Grand Tour, jinak tam bylo sedm nováčků. A na Tour de France to bude dost podobný, včetně Mathieu van der Pula, který vlastně nikdy Grand Tour nejel. Uh, Tim Merlier jel, ale jel jí před měsícem, jel svý první Giro, takže První týden. První týden, přesně tak. Takže u Petra Vakoče vlastně já čekám strašně moc za prvý On se vlastně vrací na svoji druhou Drou Tour de France. Myslím si, že tam určitě bude v pozici takového toho. Nechci úplně říkat road cup, ale určitě zkušenost má. Si myslím, že, že že tam těch zkušeností bude hodně. A co chci říct je ty dvě etapy v Bretaně. On prostě ví, kde si má najet z quickstepu, kde ty úkoly byly prostě jasný. Tady předtím tam kopce musíte ta najet, nebo na tomhle Terezinu pozor, tak i když ten tým je velmi silný, samozřejmě je tam spousta Belgičanů, je tam Matthew van der Poel, takže na Terezinech to určitě umí, ale přece jenom ty zkušenosti, kdy si vlastně dopředu najet, jo, například tu týmu Ineos Grenadiers, Uh, prostě Lukrou, uh, Michal Kviatkovský, ty ví úplně přesně, ty prostě čekají, čekají, čekají a přesně ví, kdy mají začít jet, aby do té zatáčky uh, najeli první a prostě připravili tu hmm. pozici. Tým Alpecinu si myslím, že v tomhle bude maličko uh, méně zkušený, abych tak řekl a myslím si, že právě v podobě Petra Vakoče oni tu zkušenost získali a uh, získají. A pak samozřejmě jako český fanoušek, no budu doufat, že, uh, že Matthew van der Poel vyhraje jednu až dvě etapy v prvním týdnu, pojede ve žluťáku, pak ztratí například možnost na zelený dres. A Petr Vakoč prostě dostane volnou hmm. ruku a vyhraje etapu. Teď hmm. jsem to hodně tak jako uh, řekl pro český fanoušky, jak já bych si to přál, protože samozřejmě bavili jsme se tady o tom před chvílí, uh, pokud Matiu van der Poel byl v zeleném, tak samozřejmě ty šance Petra Vakoče na nějaký únik a vyhrání uh, z úniku prostě asi padají. Uh, ve chvíli, kdyby to dopadlo jako s Alpecin Fénixem na Giru ty merlier prostě vyhraná etapa, ty Merlier nezvládl to fyzicky, tu zátěž muselo cestovat a vlastně ten tým potom byl strašně moc vidět v únikách, Dries de Bond a Luis Verfakel, výborně. Takže vlastně tohle pro hmm. český fanoušky i pro sebe a i když bych teda Metiu mu přál, aby, aby jel v zeleným, tak samozřejmě z toho českého pohledu u Petra si myslím, že on určitě ty zkušenosti na to, aby vyhrál etapu má, tak samozřejmě ani Matěj Fanderpul není nesmrtelný. Je to tak, přesně A tak. A má tam v týmu závodník jako je Dillier, Sandro Meurise, právě Petr Vakoč v tom třetím, konec druhé, pak ten třetí týden by klidně mohli dostat šanci v úniku. Je to tak, já si myslím, že je stoprocentně ten tým, uh, protože, jak už jsem zmínil, já k němu mám nějakou vazbu, takže se znamy se všemi sportovními řediteli, s generálním manažerem. Uh, a vím, že ten tým dává šanci těm závodníkům. Samozřejmě, pokud přejdete s Matthew van der Poolem, tak minimálně ty první dvě etapy všechno musí jít podle plánu, nebo budou tam určitě striktně dané striktně daný plán, ale uh, ten tým Alpecinu si myslím, že je i znám uh, v tom, že pak tu volnou ruku ty závodníci dostanou. Hmm. Pojďme na třetího závodníka, kterého jsme si vybrali, tím je tedy Marka Cavendish, ty si pro něj ještě závodil. A začneme od té nominace. Uh, tady jsme zmiňoval Alpecin Fénix, jasný plán, ale Marka Cavendish vůbec nebyl jasný plán. Nebyl, nebyl, nebyl. Uh, Mark Cavendish, uh, pro mě vlastně uh, strašně zajímavé téma, protože my jsme spolu začínali v T-Mobile, uh, byli jsme dva nejmladší závodníci v T-Mobile, takže uh, jsme spolu byli hodně často ty první dva roky na pokoji, takže já opravdu ten náš vztah je, je, je hodně, hodně přátelský. Já s Markem samozřejmě a logicky seznam, do dodnes, takže když se vidíme na nějaký akci, tak si, tak si skočíme kolem krku. Já jsem jeho i velký fanoušek, vlastně my jsme, já jsem strávil v Proturu 8 let a 7 let jsem strávil s ním v týmu a vlastně naším společným sportovním ředitelem, který nás měl na starosti, byl Brian Holm. A tam možná započala vlastně vůbec ta jeho nominace na letošní Tour de France, protože já s Brianem Holmem strašně ho uznávám, dost často si voláme a loni, on, když jsme si volali, myslím si, že někdy v říjnu, a on přemlouval Patrika Lefevra, já jsem byl pravděpodobně jeden z mála lidí, kteří to věděli, že vlastně Brian Holm, on mi volal asi dva dny předtím, než na uh, vlastně manažerském srazu týmu Dekeniku Quickstep, on tohleto Patriku Lefevrovi nastínil. Uh, a, já si pamatuju, jak dneska, když jsme se bavili někdy před tím půl rokem, tři čtvrtě rokem, a on říkal, Franto, já vůbec nevím, jak, jak, jim to řeknu, protože oni ho samozřejmě všichni uznávají, ale, ale buď mě Patrik profackuje, jestli jsem se nezbláznil, ať se podívám na výsledky posledních dvou, třích sezon jeho a našeho týmu a, a vlastně v tom kontextu, v kterém jsme se bavili, že ty mladíci jdou nahoru a, a takže Brian Holm se strašně bál toho, že mu Patrik řekne, Hle, na co my tady budeme mít 36 letýho Sprintera, který už asi si myslíme všichni, že je trošku za zenitem, ať ho máme všichni strašně moc rádi, tak to je prostě bláznivý. No, nakonec, jak všichni víme, jak to dopadlo, ještě vlastně předtím, tak já si pamatuju, jaký ten závod, kdy Mark Cavendish vlastně na jednom ze svých, myslím si, že to byl poslední závod v Belgii, který je ruš, nebudu pamatovat, jak se jmenoval, ale kdy vlastně brečel do kamery a, a nevěděli si to náhodou, není jeho poslední závod v kariéře. A, a, a ta pohádka vlastně dopadla tak, že je nominovaný za tým Dekeny Quickstep jako na Tour de France, což si hmm. myslím samo o sobě je prostě za tři čtvrtě roku takováhle změna. Já si myslím, že to je neuvěřitelný. A na druhou stranu je zase vidět, co vlastně v tom aktuálním sportu. Nemusíme se bavit jenom o cyklistice, tak dělá psychika toho závodníka, kdy Mark samozřejmě měl nějaké zdravotní potíže, ale pak si myslím, že to samozřejmě se k tomu nabalila i ta psychika. I možná ty týmy, v kterých jezdil a možná i ten fakt, že ty sportovní ředitele třeba nevěděli, jak na něj, když to samozřejmě tady, když to řeknu, tak je trošičku doma u Briana Holma, který se vlastně za něj Lefevrovi zaručil. A teď samozřejmě Brian Holm je, je jakoby největší hvězda v tom, že, že vlastně tenhle ten příběh vůbec mohl vzniknout. No, takže já musím ti říct, Štěpán, že například po závodě okolo Turecka, kdy jsem dostával dotazy a občas komentuju nebo nebo vlastně přispívám svýma názorama, tak já jsem tomu nevěřil, že, že prostě dostane nominaci. Ale teda na moji obranu, Uh, myslím si, že kdo to vzal taky za správný konec je Patrick Lefevre. Myslím si, že až na tu úplně poslední část v té komunikaci, která se rozběhla teď, jestli sam Bennett simuluje nebo ne, to si myslím, že už je trošku přes čáru, ale do té doby si myslím, že to komunikoval výborně. Že i po Turecku, já jsem na to měl stejný názor, že je pořád ještě Mark Kevin, než prostě Grand Tour jakákoliv, i kdyby to měla být Vuelta, a okolo Turecka se úplně nedá srovnávat, ale už tam byl vidět ten starý Mark Cavendish. A myslím si potom ty poslední závody, kde vlastně přešpurtovali tyma Merlíra, který opravdu jako je absolutní špička teď, hmm. tak tam si myslím, že už to pomaličku zašlo přecvakávat. A v pořád si ale myslím, že Patrick Lefever udělal výbornou věc, že dal tu podporu samu Benetovi, takže se pojede na něj. Myslím si, že i Mark Evan, když v těch vyjádřeních byl taky úplně jasný, že sam Benet je jasná jednička. Teď trošku to říkám v tom kontextu právě té hlavy, protože tam opravdu jako posílat pak na Tour de France, jak už jsem zmínil, viděli jsme to s Movistárem, vyslat tam tři kohouty a neříct jim úplně jasný pravidla, tak to nikdy nedopadne dobře. No a pak už samozřejmě ty poslední dny, myslím si, že i sam Bennett samozřejmě, jestli, jestli prostě poslední měsíc řešil nějaký problémy, i když říkal, že to bylo prostě jenom ťuknutí do kolena, tak všichni cyklisti ví, že samozřejmě ty kolena jsou zrádný a pokravit jako najednou 14 dní před Tour de France nemůžete udělat tu, tu poslední to ladění formy a, a myslím si, že se kolem toho samozřejmě logicky strhnuli obrovský mediální jako tlak. Hmm. A samozřejmě ten příběh a najednou Mark Cavendish a Eddie Merckx a 30 etap versus 34 může ho dohnat a, a tak to nakonec dopadlo, takže máme Mark Cavendish na Tour de France, no, což já e, za to jsem strašně rád. A co bych ještě hlavně zmínil, e, jsem hlavně rád za to, že tam jako není nominován kvůli tomu, že to je Mark Cavendish, ale já opravdu věřím v to, že po těch posledních závodech, respektive po celé té letošní sezóně 2021, že ta vlastně nominace je jako oprávněná, že tam nebude jako jenom nějaký panáček nebo nějaká figurka v grupetu, ale že, že vlastně v kombinaci s Mikalem Morkovem, který asi aktuálně opravdu poslední dvě, tři sezóny je nejlepší rozjížděš na světě, tak ty šance tam prostě jsou. Mm. Přesto ale 630 let, proti němu stojí o 10 let mladší generace, vlastně srovnatelný je s ním André Greipel, jeho bývalý kaparťák, později soupeř. K tomu ten rozjížděcí vlak a Dekény Quickstep tradičně sprinterský tým. Už tohle ta nominace je prostě strašně zvláštní v tom, že Dekény měl vždycky jasno, kdo pojede na tour, ať to byl Viviani, Bennett, před nimi Tombonen, třeba s tebou. Ale najednou je tady prostě taková improvizace. No máš pravdu, já bych ještě k tomu tvýmu výčtu dodal vlastně Marcel Kittel, Gavíry a ten samozřejmě. ten tým Quickstepu a Dekeny Quickstepu, jak se jmenuje nyní. Uh, upřímně řeknu, že nevím, jak to Patrick Lefevre dělá, protože dá se říct, že kdokoliv z toho týmu odejde, tak je poloviční a kdokoliv tam do něj přijde. Mm. Uh, samozřejmě víme Fabio Jakobsen, Alvaro Hodek, že tam, tam to třeba u toho prvně jmenovaného to hodně zabrzdilo, to jeho zranění. Alvaro Hodek taky měl Spousty, ale furt to prostě vždycky letí nahoru. Takže já jsem na tuhle pohádku s Markem Kevinem zvědavý. Jako, jestli to dopadne tak, že Mark Kevin vyhraje byt jenom jednu etapu, ale jestli vyhraje tři, čtyři, tak jako se mu to povedlo vlastně v týmu MTN. Jestli se pamatuju tenkrát správně. KBK, Dimension Data ještě? Dimension Data, oni taky měnili hodněkrát ty názvy, uh, tak to by teda bylo hmm. jako pohádka úplně neuvěřitelná, ale ty si zmínil ten věk, ty jsi zmínil pár těch žaroloků, který tam samozřejmě v tom mixu jsou, takže um, já se na to strašně moc těším. Uh, myslím si, že Patrick Lefevre, ještě když se vrátím k té nominaci, tak, uh, když se podívám na ten tým Dekeniku, tak vlastně možná poprvé za dlouhou dobu se dostali trošičku jako do do rohu vlastně z nominací těch závodníků, protože uh, osobně já uh, jsem hmm. moc nerozuměl nominaci Remka Evenpula na Giro d'Italia, díky tým jeho zraněním a všechno. Neříkám teda úplně, že by bylo lepší ho hned poslat na tur, jako první Grand Tour, ale uh, díky tomu času, který by měl ještě na to, tak si myslím, že by to možná bylo trošku... Tak je, klidně taž tu. je tak, takže Myslím si, že tam měli spousta věcí. Fábio jsem samozřejmě pryč. Zdeněk Štybar v té nominaci samozřejmě taky chybí na ty na ty první dvě etapy a celkově, že by si to určitě taky zasloužil. Potýkají se ze mám. Samozřejmě teď to poslední zranění sama Beneta, jak si říkal, to by byl asi jasný lídr, stejně tak, jako jsme se bavili o Pogačarovi, loňském žlutém drezu, tak sam Benet loňský vítěz etap. A zelený dres, tak to by byla prostě jasná volba. Takže budou to mít, budou to mít uh, složitý, ale uh, já z nějakého důvodu jim prostě věřím. No, tam ten faktor, to, co tam vybudovali, to je ta jejich přezdívka, ta vlčí smečka, ten wolfpack. Uh, prostě má, má to něco do sebe a samozřejmě ta mentalita je úplně jasná. A Žilina na La Filip, že samozřejmě v drezu, jako v drezu mistra světa, jako doma ve Francii, to si myslím, že pro francouze asi nemůže být, jako pro jakýhokoliv cyklistu si myslím, že je v duhovém dresu na Tour de France, uh, že kolika lidem tohle se jako poštěstí, ale aby to byl ještě francouz, tak tam si myslím, že to bude jako uh, masakr a věřím tomu, že Žilina La Filip určitě ten dres správně, jak bych to řekl, ocení nebo ukáže se v něm, ale ale máš pravdu, no. Není to úplně jako čistě rozjížděcí vlak, čistě jako vrchařský tým. Žilinála Filip ukázal, že v kopcích taky umí, ale myslím si, že UAI Ineos Grenaris, Jumbo Visma, tyhle ty tři týmy, to je teda jako neuvěřitelná palebná síla, takže tam úplně tomu se mi nechce věřit, že by, že by Žilinála Filip tam jim nějak v té první trojice zavařil moc. A Mark Cavendish 36 letech, no, uvidíme. Uh, přesto Patrick Lefever asi může být trošku klidnější, že ala Filip má šanci na žlutý dres. Ty první etapy jsou pro něj taky super. Pak je tam Kasper Asgrain, který v podstatě je schopen vyhrát úplně cokoliv s tím svým motorem. Takže pro Marka Cavendishem může být tohle třeba trošku jakoby psychicky lehčí, že když ala Filip vyhraje první dvě etapy, tým se uvolní a Marku, když vyhraje, je to super, ale už můžeme odejít domů spokojený. Uh, ano, má, máš naprosto pravdu. Uh, takhle já odpovím vlastně trošku ano, i ne. Já jsem včera zrovna viděl nějaký přehled a e, tam bylo e, vlastně týmy pro túru a za posledních pět let, kdo vyhrál etapu a kdo nevyhrál. Takže samozřejmě na tom konci Cofidis e, a Alpecin Fenix logicky, protože ještě nikdy nejeli. A vlastně na první pozici tým Dekany Quickstep, který posledních pět let vždycky vyhrál etapu. Na, na Tour de France. Takže z tohodle pohledu uh, ti odpovím tak, že určitě na ten tým logicky ten tlak je, protože prostě oni mají takový standard, že vlastně odjíždět z Tour de France bez vyhrané etapy uh, by asi byl problém ale z takové té pozice, jakože asi zrovna oni nemají komu co dokazovat a že určitě ty jména, které ty si vyjmenoval Kaspra, Asgren, Julien a Filip, že tu show oni stoprocentně předvedou a to, jestli ti to nikdy nevíde o pár centimetrů, že prostě s někým prohraješ ve špurtu nebo známe Julien a Lafilipa, že, že občas to někde nechá si dát nějakou penalizaci nebo pak ho slečou ze žluťáku, že a, Tak ale stejně si myslím, že, že ten tým prostě určitě tu show, show odvede. A Mark když si myslím, že hmm. i Patrik Lefevre to řekl v těch rozhovorech, o, na něj prostě zase takový tlak nebude. Oni jsou si prostě všichni vědomi, že, že nějaká pohádka to je, o, že on sice má výbornou formu, myslím si, že opravdu i ta jeho psychika je hodně nahoře, ale že rozhodně oproti tomu, jak jezdil v týmu HTC nebo Quickstep, když v něm vlastně byl poprvé, tak v podstatě tam opravdu on se musel vyrovnávat s tlakem obrovským, i co bych řekl, jako by to finanční, které vlastně se taky hodně teď probíralo, že protože pokavať před těma pěti, sedmi lety Mark Even, když byl nejlépe placeným cyklistou na planetě, tak ten tlak na to prostě tu etapu na Tour de France, nejenom, že si ho vytváříte vy sám na sebe, ale samozřejmě i z těch sponzorů a, a toho finančního ohodnocení tam je, teď tohle to trošičku samozřejmě odpadá, takže myslím si, že Dekeny Quickstep může na Tour de France v klidu, určitě tam něco předvedou. A ale ten, ten, řekl bych, že není prostě na ně úplně mega, mega tlak. Hmm. Ještě poslední otázka, jak ty se díváš vlastně na to současné pojetí sprintu, kdy těch sprinterských vlaků už je tam tolik, že má to ještě význam mít k sobě čtyři, pět lidí, kteří vám rozjedou sprint, tady máme Alpec Phoenix, Dekény, Quickstep, sestavu Lotosu, která má kompletní rozížděcí vlak pro Kejléba Juvena, pak tam budou takový samotní střelci, jako bude na Serbuaný, Demar, má k sobě fantastický rozjížděcí vlak, není už tam těch vlaků moc? Je jich ta moc. A já ti, na to, já ti na to odpovím poměrně jasně, i když už teď vlastně sedm let se v tom profit pletonu nepohybuji jako profesionál, ale myslím si, že jich je ta moc a že úplně ty poslední roky ukázaly, že ten rozjížděcí vlak typu Mario Cipolini a Saeko a možná HTC, kdy vlastně jsme ho tak trošičku možná obnovili po vzoru Maria Cipoliniho a rozjížděli jsme to opravdu tím vlakem. Uh, hodně rychlým Marku Cavendishovi a Andrej Grajplemu uh, Grajplovi, tak, uh, mm. tak teď to prostě už tak uh, není. Mm. A souhlasím naprosto s tebou v tom, že uh, když ještě teda se chvilku vrátíme k týmu Dekany Quickstep, tak uh, Kasper Asgren ve vhodný moment, pokud tam prostě najde dva kilometry před cílem a, a, prostě jenom musí být logicky v dobré pozici a vepředu, tak myslím si, že Kasper Asgren a Mikael Morkov jsou natolik už zkušený závodníci a Marke Vendiš samozřejmě taky, že, že, ano, že věřím tomu, že prostě Marke například nepotřebuje tam mít všech sedm závodníků, aby prostě tak, jak to bývalo dřív, že tam najdeme pět kilometrů od cíle a, a všichni nám tam vlajou v háku a a vlastně nikdo nás skoro jako nepřeleze, tak to už teď jako není z mnoha důvodů a, a myslím si, že ten trend takovýhle, takovýhle je, no myslím si, že Loni Kristof si to vlastně tak trošku uvařil sám tu etapu, Vautfanard. no tak ten si Loni vařil úplně všechno sám a, a vlastně nikoho nepotřeboval a Matthew Van Der Poel si myslím, že je to samý a, a myslím si, že ten, ten trend je takhle, takhle jasný, no. Hmm. – tak si můžeme těšit. Franto, díky, že jsi přišel a budeme sledovat Tour de France. Moc děkuji za pozvání.